Podívejte, vezmu si minci, položím si ji na palec a ona rázem zmizí. A hned se zase objeví. Kouzelné, že? Ale jsem si jistý, že dnes budeme svědky kouzel mnohem řemeslně zralější a vizuálně podmanivější. Naši soutěžící se totiž dozajista skvěle připravili. Soutěž se koná na počest největšího z kouzelníků. Mého děda a bráka z Dabraku. Vítěze vyberu já sám a odměním ho cenou v podobě magického artefaktu. Ale přejdeme k věci. Dámy a pánové, přivítejte prvního soutěžícího umělce jménem Šupito. Dámy a pánové, když jste se na vlastní oči přesvědčili, že hrneček je docela prázdný, vložím pod něj minci. A hned je zase vyndám. Ale trošku si to stížím. Poprosím nějakého z diváků. Třeba tamhle pán modrý, ruku. Žádný klap a žádná šalba, každý ty díry pozoruje na vlastní oči. A nyní, pane, prosím, půjčte mi svoji šiltovku a dovolíte mi, abych s námi zatančil. Nebojte se, nic se nestane.
oči viděli. Se svolením tohoto pána jsem mu rozbil jeho brýle, hodinky a zlačil jsem se na jeho šutovce. Kdyby mi ještě dovolil mu zdaný vypomalovat jeho košely nebo mu zase rozstřílat jeho džíny, byl rád, že vás tím pobavil. Jestliže ne, představení končí. Žádná škoda. Ale nemějte strach.
řeknout vám a divákům. Pak to nechápete? Já prostě poznám, která to byla. Dobře. Tak já si teda vyberu třeba tuhle červenou sedmičku.
na konci odpoledne ještě proběhne rozloučení s jedním absolventem. Divadelní štafetu nyní přebírají nejmladší žáci, kteří se říkají Blázniví Chipsové. Je to jejich první jevištní zkušenost, tak jim držme palce. Pod názvem Masožravka na útěku zahrají dramatizaci pohádky Miloše Macourka, Julie a Pečení Trocen. Příjemně se bavte! Svíčkovou na smetaně?
zpátky. Julie, dej si tečené pilsené? Co by si tam přišlo na spot? Thank you.
vás, pane ženichu Štěpáne Jelínku, zda vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomnou Amálií Pořáčkovou. Ano. Ptám se vás, nevěsto Amálie Pořáčková, zda vstupujete dobrovolně do manželství se zde přítomným Štěpánem Jelínkem. Ano. Tímto se stáváte mužem a ženou.
návštěvu znamenají co? Peníze. To jsem rád, že nezvěděl aspoň nikdo šťastný. Vypadá jako anděl. Jak to víte? Vždyť si žádného anděla nikdy neviděl. Viděl. Ve snu. Ve snu. Učila jsem na ty šaty vyšší mučení. Kde jsou? Já je ukončím, ale můj synek je nemocný. Nemohla vyhledat zálohu, abych mu mohla do teplánky. Až budou šaty hotové, peníze dostaneš. Pokud to však nesvíneš včas, se zakázkem zámku můžeš rovnou zapomenout. Smála se na nás v šestí.
chodí na výzvy. Jejich řev je hlasitější, jejich řev je normální. Na druhém konci města vidím studenta, nadšeného mladého spisovatele, ale je mu příliš zima na to, aby ještě dokázal psát. Poštěvičko, prosím, zanes mu moje límec. Dobrá, ještě jednou to s tebou. Děkuji. Prosím.
naší tetičce. Je velmi staré a velmi mocné. Je to tajemství. Bizar. Záhada. A co dělá? Gregor nepozbuzuje. O pětí chválu splní 4 přání. 1, 2, 3, 4. Stačí je říct u kluce, co si přejete a dostanete. Moc vzácné, ale udělá vám dobrou co. Jenže kdo nechce. Mluv za sebe. 4 přání. Nice.
obor má sice letos absolventi 3, ale 2 z nich už dostali rozloučení minulý týden, když měli vystoupení taky tady. Ale dnes je mi čest tady přivítat na jevišti